Dosáhli jsme milníku, který se v Líšni ještě nepodařil. První v MSFL po polovině sezóny jsme ještě nikdy nebyli. Dokonce jsme získali rekord MSFL, kdy 8 bodů náskoku s takovým velkým bodovým ziskem také nikdo neměl. Kromě Ačka je na prvním místě i Bčko. Hraje krajskou soutěž, první A třídu skupinu A. Odchází nám zřejmě Kuba Přichystal, střelec 13 branek, protože se vrací na přípravu do zbrojovky. S velkou pokorou se díváme na nadcházející půl sezónu, protože pro nás bude určitě těžší než ta, která je za námi. Teď se zpracovávají materiály, aby jsme splnili podmínky, které musíme splňovat pro druhou ligu. Musí být například press centrum, musí být místnost pro VIP. Nová tribuna, samostatný sektor pro hosty, musí splňovat minimální počet sedadel 75. Musí být samostatná, musí mít samostatný vchod, samostatné toalety a samostatný prodej vstupenek. Určitě to nebude finančně jednoduchá záležitost. Náš pan předseda klubu intenzivně jedná, pracuje na tom, aby se nám všechny tyhle věci povedly. A na konci sezony je potřeba nejen být na prvním místě, ale získat i partnery pro finanční podporu našeho oddílu. Ale jedna věc bez druhé nejde. Takže pokud se podaří obě dvě věci skloubit dohromady, můžeme pomýšlet na postup do druhé ligy.